poslední hru ze světa Harry Potter, tak jsme dostali před 12 lety a upřímně byla to spíš taková akční střílečka, než vyloženě hra z Harry Pottera. V tomto videu my si řekneme 10 věcí, které byste měli vědět o hře Hogwarts Legacy. Číslo 10. A tím je otevřený svět. Hra Hogwarts Lega se vám nabídne prozkoumat celé brdavice, včetně jeho okolí, což znamená, že se můžete dostat do zapovězeného lesa, do fanfurpálového hřiště, do prasinek. Co se týče samotných brdavic, tak tam se můžeme dočkat lokací jakožto komnaty nejvyšší potřeby, možná i tajemné komnaty, anebo například točivé schodiště. Tohoto všechno a daleko víc právě ve ře můžete najít. Zároveň platí, že všechno, to co vy můžete vidět, tak tam se můžete dostat. Neexistuje místo, nějaká věž či budova, kam byste se nemohli dostat, kdyby byla neviditelná zeď. Všechny místa, které uvidíte, tak na ty všechny místa se vy můžete dostat. Číslo 9. Hra není simulátor bradavic, což znamená, že nemusíte každý den chodit na všechny hodiny, jako je tomu třeba ve hře Bully. Kde máte předem daný rozvrh a ten byste správně měli dodržovat. V této tý hře to funguje tak, že ty hodiny máte formou questů. Takže v podstatě jenom čistě na vás. Kdy jaký quest budete plnit, jestli právě půjdete na nějakou hodinu, anebo budete dělat nějaký questy mimo bradavice, to už je čistě jenom na vás. Pochopitelně všechny ty questy, co se týče nějakých školních hodin, tak vám budou vylepšovat vaše ability, vaše schopnosti, anebo vás naučí nějaký nový kouzla. Zároveň ne všechny hodiny všechny ty questy by měly být povinné a součástí příběhu. Některý by měly být naprosto dobrovolný a je jenom čistě na vás, pokud je splníte nebo ne. Což chápu, že pro někoho může být zklamání, někdo si třeba myslel, že Hogwarts Legacy bude spíš takový školní simulátor, pro tyhle ty z vás tak vás musím trošku zklamat, opravdu se jedná jen o to, že vy si vyloženě vybíráte, na kterou hodinu půjdete nebo ne, ale vlastně nic z vás k tomu vyloženě nenutí. Číslo 8 a to jsou koštěta a lítání po světě koště si můžete přivolat, když jste v nějaký venkovní lokaci. Takže se můžete pohybovat volně po bradavicích a jeho okolí právě klidně nad koštěti, s tím, že to má jeden menší háček. A to, že vaše koště má takovou určitou staminu. Ta stamina znázorňuje to, jak vysoko vy s tím koštětem můžete vyletět a jakmile dosáhnete této tý staminy, nebo jakmile vám tady ta stamina vyprší, tak to vlastně znamená, že vy se zpomalíte a pomalu klesáte dolů. Takže to úplně nebude vypadat tak, že se budete prohánět kilometr nad bradavicema, ale jenom v nějaký určitý výšce. Zároveň to funguje tak, že pokud se spustíte střem v dolů s tím vaším koštětem, tak se vám vaše stamina bude nabíjet a vy zase budete moc letět do vyšších výšek. Zároveň si to koště můžete vylepšovat, aby právě mělo tuhle tu větší staminu, aby mohli vyletět vejš. Chápu, že by asi každý chtěl na dva vejfuky a prdět po celých brdavicích, bohužel až takový úplně ten tuning nebude fungovat. Zároveň vývojáři oznámili, že ve hře nebude fanfarpal což mě upřímně dost mrzí, protože pokud bych v této hře byl fanfarpal, tak bych si dovolil říct, že už rovnou se jedná o jednu z nejlepších her, her o jsme nám mohli dostat. Když vynecháme fanfarpal, tak další prostředek, jakým se můžete dopravit nebo lítat, tak jsou griffini a nebo různý lítací zvířata, který fungují velice podobně jako košťata, akorát s tím, že nemají žádnou staminu, takže v teoreticky můžete lítat jak vysoko chcete, ale za to jsou daleko pomalejší, než právě když lítáte na koštěti. A stejně jako u košťat, tak svoje fantastické zvířat si můžete přivolat v podstatě kdykoliv. Číslo 7. A tím je hat nebož user interface, každopádně všechno to, co vidíte, jakožto mapu, kolik vám zbývá lektvarů a tak podobně. Začneme mapou. Ve spoustě moderních RPGčkách tak je spíš kompas. Výváři se u této hry rozhodli pro mapu, kde vlastně na mapě máte vidět veškerý úkoly, veškerý zbratelský předměty a veškerý věci, které na té mapě můžete najít. Chápu, že ne každý je fanoušek této mapy a rád si hledá věci sám. Tomu naprosto rozumím, každopádně tady ta funkce té mapy by měla jít vypnout. Vedle minimapy mapy tak máme lektvary, jak se můžete vidět, vy vlastně zmáčknete L1 nebo LBčko na Xboxu a vám se vlastně zobrazí takovýhle strom, kde máte jednotlivý lektvary. Každý lektvar pochopitelně dělá něco jiného, máte lektvar na manu, máte lektvar na odolnost, anebo abyste dávali větší damage. Tohle všechno a mnohem víc v těch lektvarech můžete najít, bohužel nemáme kompletní list, který všechny lektvary v té hře budou. Ale lektvar na manu jsme v akci viděli, lektvar na to, ať dostáváte menší damage taky, pochopitelně budeme mít lektvar i na doplnění životů. Hlavní otázkou je, jak ty lektvary budou moc důležitý při hraní. Další věc, která se nám tu zobrazuje, tak jsou jednotlivý kous v takovém kosoštverce, vždycky máte na výběr ze čtyř kouzel. Tenhle ten se kouzama tak můžete různě překlikávat a měnit, takže v zásobě můžete mít třeba 12 kouzel, který si akorát vždycky překliknete a kombinaci, která se vám zrovna hodí do dané situace, tak si právě takhle zvolíte D-padem. Vedle kouzel tak máme klasický kombometr, což značí, kolikrát vy někoho udeříte, než oni stačí udeřit vás. A pod kombometrem tak máme klasický životy. Číslo 6. A tím je komnata nejvyšší potřeby. V této bude komnata nejvyšší potřeby sloužit jako taková vaše základna, kterou vy si budete moci různě upravovat, ať už barevně nebo architektonicky. Kompletně si ji budete moct předělat k obrazu svému, takže si tam upravovat i nábytek, jakým způsobem budete mít okna, dveře, všechno v podstatě. Kompletní vzhled této komnaty nejvyšší potřeby, vy si budete moct upravovat, zároveň tam budete mít stůl třeba na vytváření lektvaru, na nějaké upgradování svých schopností. Každopádně komnata nejvyšší potřeby bude taková základna vaše, kde vy budete trávit nejvíc času. Pochopitelně budete hozený nebo spíš si vyberete nějakou kolej, třeba z Miozel, tak budete chodit i na kolej z Miozel. Ale komnata nejvyšší potřeby pro vás jakožto hráče bude nejdůležitější, protože tam najdete všechno, co budete potřebovat. Zároveň v komnatě nejvyšší potřeby budete mít taky své menší terárko, kde budete mít veškerý svoje fantastické zvířata, který během hry nazbíráte. Číslo 5. A tím jsou souboje. Souboje ve hře Hogwarts Legacy mi strašně připomínají souboje třeba z Assassin's Creed Odyssey nebo z Assassin's Creed Origin. Jedná se o to, že máte svůj nějaký základní útok, který uděluje nějaký minimální damage. Mimo základní útok, tak pak máte speciální útoky, které udělují daleko větší damage. A v Hogwarts Legacy to funguje tak, že čím větší damage tím kouzlem dáváte, čím větší poškození dáváte, tím větší má cooldown. Takže třeba kouzlo Avada Kedabra, tak máte největší cooldown, protože je pochopitelně nejsilnější. A ano, ve hře jsou tři za která se nepromíjejí. Zatím jsme jejich použití viděli jenom v arenách, takže si úplně nejsem jistý, jestli k ním budeme mít přístup normálně. Každopádně v arenách 100% se s nimi můžeme vyřádit, jak je nám libo. Tak, to byly naše útoky. Když na nás ale někdo zautočí, tak my máme dvě možnosti. Buď to od útoku uskočit, anebo použít counter attack jako v Batmanovi. Takže vlastně máte opět trojúhelník nebo Y, který vlastně zmáčknete a nepřátelský útok odrazíte. Takže ten kombat, ten souboj je takový mix mezi Assassinem a Batmanem, s tím, že útočení je hodně podobný asasinům a counter ataky jsou v podstatě totožní s Batmanem. Číslo 4 a tím je vytvoření postavy. Jedná se o RPG, takže těch možností je opět zase strašně spoustu, ale i přes tohle to všechno, i přes to, že si můžete vybrat barvu vlasů, kůže, očí, jestli bude vaše postavenosti blíle brýle či nikoliv, i přes toho to všechno ten kreator vaší postavy není nějak extra podrobný. Nefunguje to jako v Saints kde vlastně máte milion možností, jak vaší postavu upravit, teď těch možností máte opravdu minimum. Máte takový ty základy, jako tvar obličeje, barvu kůže, jak už jsem říkal, vlasy a všechno tohleto. ale nějaké jako podrobnější věci, tak úplně kreatoru nenajdete. A to, co si vyberte na začátku, tak vám zůstane do konce hry. Teda kromě vlasů. Vlasy si ještě budete moct poupravovat v průběhu hry, ale veškerý zbytek tak vám vlastně zůstane až do konce. Zároveň si budete moct ještě upravit svůj vlastní hulku, takže si nějakým způsobem udělat svůj vlastní. A zároveň si budete moct vybrat, do jaký koleje půjdete, jestli třeba do Zmiozelu, nebo do Víru, nebo do Havraspáru, anebo nedej bože do Mrzimoru. Číslo 3 a tím jsou společníci. Společníci vás budou provázet hrou ať už příběhem či vedlejšíma úkolama, budou vám pomáhat při soubojích, při různých hádankách, a nebo díky nim budete moct vylepšovat určité schopnosti a ability. Takže ano, pokud byste vy sami si chtěli udělat svůj vlastní Hermionu a Rona, tak by to asi vyloženě problém nebyl. I takovou možnost hra nabídne. Někteří společníci budou čistě jenom o tom, že vám budou dávat úkoly, takže vy k ním přijdete, pro ně něco splníte a za to dostanete nějakou odměnu. Někteří ale vás budou dopodovázet víc a právě budou s chodit na questy, budou vám pomáhat při soubojích. Zároveň vy můžete měnit jejich příběh podle vašeho rozhodnutí. Pokud se rozhodnete nějaký postavě pomoc, anebo třeba právě nepomoc a pomoc jiný, tak to bude mít nějaký následek. Hra pravděpodobně nabídne více konců a tyhle ty jednotlivé konce by měly být rozlišované podle toho, jak se k který postavě právě zachováte. Číslo dvě, příběh. Hra se odehrává v 18. století, takže více jak 100 let před příběhem Harryho Pottera. Ale stále zde můžeme potkat postavy, které známe, jako třeba například bezhlavého Nika. Každopádně hlavní příběh se točí kolem vás, jakožto hlavní postavy. Co by váš první rok, tak nastoupíte do Bradavic už rovnou do pátého ročníku. Pravděpodobně kvůli tomu, že máte schopnost napojit se na prastarou magii. Hlavním hybatelem příběhu tak bude skřetí Rebelie, kterou má pravděpodobně na svědomí jeden z knižníků nebo čarodějů, který používá. Magii. A vy, jakožto student, který má přístup právě k této prastarý magii, jste jediný, kdo ho může zastavit. Mimo hlavní příběhový mise, tak vás pochopitelně bude čekat i spoustu vedlejších úkolů, který příběh budou doplňovat. Hlavní příběh by tak měl zabrat nějakých 45 hodin, pokud byste náhodou chtěli dohrát hru na 100%, tak tam je to skoro dvojnásobek a to je 80 hodin. Číslo 1. Datum vydání. Hra vychází už 10. února na Xbox Series X a S, na PlayStation 5 a na počítače. Na Xbox One, PlayStation 4 tak vychází 4. dubna a na Nintendo Switch 25. července. Ale tam je hodně velká otázka, jakým způsobem ta hra vůbec na Switchi bude fungovat. Každopádně uvidíme, jakmile to vyjde. Mně se naštěstí podařilo hru získat trošku dřív a já už ji budu hrát 9. února. Pokud byste chtěli vidět to, jak já hraju Hogwarts Legacy, tak v popisku je odkaz na Twitch, kde já 9. února, buď to od 8 hodin a nebo od půlnoci rovnou, už budu streamovat Hogwarts Legacy a bude to jak na Twitchi, tak i tady na YouTube. Takže 9. února, buď to ve 20.00 a nebo ve 23.45 začne live stream, kde já budu hrát Hogwarts Legacy. Tak a to by bylo tak nějak všechno pro tohleto video, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, byl bych rád za like, za sdílení a pokud se vám tyhle videa líbí, tak i za odběr. Mějte se krásně, přijdu příjemný zbytek dne a zatím čus.